Strana 31, cvičení. 3. Přečteme si zadání. Vypočítejte a doplňte požadované údaje. Tak, úloha A obvod obdelníku A, B, C, D je 16 metrů, délka strany A B rovná se 5 metrů. Aha, a délka strany BC je pro nás nez neznámá. Tu máme vypočítat a doplnit. Tak. No, čím pak teda začneme? No, asi vzorcem. Když nevíme od čeho, tak od vzorce obvod dvakrát součet sousedních stran. No, z tohohle vzorce já uznám nějaká čísla. Já vím, že obvod rovná se 16, rovná se dvakrát a jedna strana je 5 a já hledám tu druhou stranu. Tak a teďka, jak se k téhleté straně dostat? No já si to celé mohu představit, to celé. Myslím tím, ten obvod, když bych ho rozložil jako jednu dlouhou úsečku, která měří 16 metrů. No, jenže tady je dvakrát závorka a já tu závorku potřebuju jenom jednou. Takže 16 děleno dvěma rovná se 8. Čili jsem to rozdělil na ty ten celý obvod na dvě závorky, protože to je dvakrát. A ta jedna závorka je 8. A znám jednu stranu, která je dlouhá 5 metrů a tu druhou neznám. Takže jak se k ní dostanu? Čili od toho celku, těch 8, odečtu těch 5 a dostanu tenhle ten zbytek. 8 minus 5 rovná se 3. 3 co? 3 metry. No, když to dosadím zpátky, v závorce 5 plus 3, 2 krát, to je 5 plus 3, je 8, 2 krát, 8, 16, ano, výborně. Hu, dopočítal jsem se, nebylo lehké, jdeme na B. Obsah obdelníku EFGH je 50 mm čtverečných délka strany, FG rovná se 5 mm a já mám dopočítat druhou stranu. Tak, u Ačka se osvědčilo, že začínáme od vzorce a obsah S rovná se, když vynásobíme sousední strany. Co já tady znám? Já znám celý obsah, 50, a znám jednu stranu, 5, krát, nevím, 5 krát které číslo rovná se 50. No, může mě pomoct dělení. 50 děleno 5 je rovná se 10. Dosadím. 5 x 10, ano, rovná se. Mm -hmm. 50. Takže e, délka EF rovná se 10 mm. Tak, jdeme dál. C. -čko. Obvod obdélníku KLMN je 36 cm, délka strany KL rovná se 10 cm. Uh obsah obdélníku je. K tomu, abych vypočítal obsah, já potřebuju dvě strany. A já tady mám jenom jednu. Takže já tady musím ještě jakoby vložit výpočet té druhé strany. A jak jsme to dělali? Jo, to jsme dělali v Ačku. Takže si to ještě jednou zopakujeme. Začali jsme od vzorečku obvodu A plus B. Teď jsme do toho dosadili, co známe. 36 rovná se dvakrát závorka, kde jsme znali jednu stranu a tu druhou neznáme. Tak, co jsme udělali nejdřív? Aby jsme dost... máme tady dvakrát závorka, tak my ji chceme jenom jednou, takže jsme 36 vydělili dvěma, rovná se 18. No a potom od těch 18, protože to je ta závorka a tam znám tady Místo osmičky je osmnáctka a znám tohle. To není pět, ale deset. Takže osmnáct minus deset rovná se osm. Osm ale čeho? Centimetrů. Tak, a teďka mám počítat obsah. Tak, to je S rovná se A krát B, čili S rovná se. 10 cm cm krát 8 cm, čili 80 cm čtverečných, protože to je obsah. Hu. No, rozumíte? Když tak si to ještě jednou projdete. No a podíváme se na D. Obsah obdélníku OPRS je 63 cm čtverečný. Délka strany SO rovná se 7 cm a máme počítat obvod. No. Takže kdybych potřeboval obvod, zase potřebuju obě dvě strany. Tady mám jenom jednu, takže já tam znova musím ještě tu druhou dopočítat. No a s tím obsahem to bylo v B. Takže zase, jak jsme to dělali? Vždycky od vzorce. Tady známe obsah 63 a ta jedna strana Čili 7 krát které číslo rovná se 63. Zkusím si pomoct s dělením. 63 děleno 7 rovná se 9. Je to tak? 9 krát 7, 63, jo. Tak, ta druhá strana měří 9 cm. No a já mám tu vypočítat obvod. Obvod rovná se 2 krát A plus B. Vždycky na začátek vzoreček. Tak, obvod rovná se dvakrát jedna strana 7 cm plus druhá strana 9 cm, čili dvakrát 16 cm rovná se 32 a je to obvod, je to délka strany cm. Tak a teď jsem sám zvědav, jestli jsem to všechno vypočítal dobře. Tak. 3 metry máme, 10 mm máme, tady se nám to trošku schovává, takže si tady jedeme. Máme tam 80, jo, 80 cm čtverečních a tady máme 32 cm. Tak tohleto cvičení mi dalo zabrat. Jestli tohle zvládnete potomhle úplně sami, celý, tak jste fakt borci.